Nevím jak vám, ale mě vždycky doktoři naháněli husí kůži. Čau, vítejte mého dalšího videa. Být nemocný je celkem fajn. Můžete se valet v posteli, nic nedělat a všechno svadit na vaši nemoc. Tuhle idylku ale většinou zkazí ta stejná věta. Dane, zajdi si už k doktorovi. Jo. Počkej. Cože? Ne, mami. Co jsi to říkala? Aby si zašel k doktorovi. Nebudu! Tomu doktorovi mě prostě nikdo nedostane, ti říkám. Stejně tam ale nakonec musím mít. Následné sezení v čekárně mi vždycky připomíná ruskou ruletu. Tak, a další bude... Elce, pelce, do pekelce, ty půjdeš do ordinace. Já? Jo, ty! Doktoři mají několik svých oblíbených vět, kterým nikdy, ale nikdy za žádnou cenu nevěřte. Patří mezi ně věty jako: Neboj se, ani to neucítíš. Tak, to nejhorší máme za sebou. Sestři, podejte mi skalpel. Teď to možná trošku štípne. Ve finále to ale vždy dopadne stejně. A to tak, že o mém utrpení ví celá čekárna. Neříkejte mi, že vám tohle to nic nepřipomíná. Ano, přesně tak. I tohle patří mezi chvíle, které u doktorů opravdu nesnášíme. Tak, a uděláme. A nakonec vám dám jednu hádanku. Za co podle vás doktoři nejvíce utrácí? Správně. Za nový klávesnice. Není se čemu divit, když vše do svých počítačů zapisují tímto způsobem. Takže jeden Ibalgin. Tak jo, to by bylo všechno k tomuhle videu. Pokud na tomhle videu bude více 200 lajků, půjdu a koupím svýmu doktorovi novou klávesnici. Třeba mu aspoň týden vydrží. Mějte se hezky a někdy příště u dalšího videa.